Koncem minulého týdne se na internetu objevila veřejná výzva proti vládě komunistů ve Zlínském kraji. Za celou akcí stojí někteří místní podnikatelé, kterým se nelíbí, že se vítězná sociální demokracie rozhodla uzavřít koalici právě s KSČM. Důvodem celé výzvy je v podstatě absolutní morální nesouhlas s tím, aby na Baťovém rakodrapu vládli komunisté a rozhodovali tak vlastně o přerozdělování peněz a vůbec prostě podíleli se na politické vůli našeho kraje. Výzva i s petičními archy je umístěna na webových stránkách www.kr-gotwaldowski.cz. Slibujeme si od této petice, že vznikající koalice, která se na kraji formuje, a lidé, kteří doufáme, že jsou morální a poctiví a uvažují, že prostě zváží vznik této koalice za přispění Komunistické strany Čech a Moravy a že ustanovující schůzi tohoto zastupitelstva nakonec tato koalice nevznikne. Organizátoři petice připravují také demonstraci. Celá akce vyvrcholí demonstrací v den zasedání ustanovující schůze Zlínského kraje, to je 8. listopadu v 10 hodin. Samozřejmě sraz všech účastníků daleko dříve, kolem 9. hodiny. No a budeme apelovat na všechny zastupitele, aby prostě nám komunisté nevládli. Petici proti účasti komunistů ve Zlínské krajské koalici v současné době podepsalo bezmála 1000 lidí, mezi nimi i řada významných osobností. Hlášení o požáru bytu ve druhém patře na ulici Družstevní na Vsetínských Rybníkách přijalo krajské operační středisko 14 minut po 15. hodině. Podle svědků v tu dobu šlehaly plameny z okna bytu. Na místo události byly vysláni hasiči profesionální jednotky stanice Vsetín spolu s dobrovolnými hasiči města Vsetín, obcí Jablunka a Valašská Polánka. Celkově na místo události byly vyslány 4 cisternové vozy. Na místě zjistili hasiči, že došlo k požáru pohovky. Nalezen zde byl i senior, který jevil známky intoxikace kouřem. Oznamovatel, který viděl plameny šlehající z okna, vběhl do objektu bytového domu a spolu se sousedy začal tlout na dveře zasažené jednotky. Protože nikdo neotvíral, rozhodli se o vylomení dveří, což se jim také povedlo, a za vstupními dveřmi našli právě ležícího seniora, kterého vytáhli před bytovou jednotku. Muž byl předán zdravotníkům. Zásah v silně zakouřeném objektu probíhal za použití dýchací techniky. Likvidace požáru probíhala ze schodiště a žebříku. Trvala přibližně 10 minut. Zachráněný senior může mluvit o velkém štěstí. Podle velitele zásahu to množství splodin hoření bylo opravdu veliký a bylo intenzivní. Ten byt byl opravdu intenzivně zakouřený. Takže řekněme, pokud on by nebyl vytažený včas z toho bytu na vzduch a nebyla mu poskytnuta ta pomoc, tak tam velice rychle mohlo dojít k vážné intoxikaci, to znamená následným velkým zdravotním problémům, anebo samozřejmě úmrtí. Za vznikem požáru může být podle vyšetřovatelů neopatrná manipulace se svíčkou nebo chyba elektroinstalace. Škoda na majetku byla vyčíslena na 500 000 korun. Kompletní oprava venkovního pláště, balkónů, zateplení střechy a nová fasáda. Tím vším si letos prošel dům v Nerudově ulici. Každoročně město takto opraví 1 až 2 věžáky. Přistávajícím tempu by se na zbytek dostalo v řádu 8 a více let. Nám se osvědčila akce s výměnou oken, kdy jsme si vzali poměrně velký úvěr a akci jsme urychlili z několika let na 2letou akci. Tento model chceme zopakovat i u zateplování věžových domů. Spočítali jsme si, že na to, abychom je všechny zateplili, kromě těch 2, které děláme každý rok, bychom potřebovali cca 55 milionový úvěr a zastupitelstvu v prosinci předložíme tento záměr. Plány připravuje nově sestavený tým lidí. Město má ve svém fondu 22 vysokých věžových domů, 10 z nich je již opravených. V letech 2014 a 2015 by podle zveřejněného záměru měla dojít řada na zbytek. V Bohumíně jsou 4 typy věžáků. U každého věžáku posoudíme znovu tu situaci, ten technický stav. V každém případě budeme zateplovat vnější plášť. Teď nám zajistí určitě vlastně snížení nebo zrušení vatpanelové technologie. Nebudou vlastně viditelné ty klimatické změny, nějaké odpadání kusy betonu vlastně nepřipadají potom v úvahu. Budeme zateplovat střechu. Střecha bude taky potom zajištěna. Budeme se dívat i na balkony, budeme je opravovat.
Žádný z domů není v kritickém stavu. Vloni to prokázala kontrola specializovanou firmou. K optimální tepelné pohodě a vzhledu ale mají objekty převážně ze 70. let hodně daleko. Majetkový odbor uvedl, že hromadná oprava věžových domů neovlivní tempo ani objem financí pro opravy a dlouhodobé investice, které poběží podle původních harmonogramů. Jde například o napojování na teplovod, opravy v domech a podobně. Rybník Dřemliny nedaleko Vodňan se v sobotu dočkal výlovu. Je největší z těch zdejších a rozkládá se na 75 hektarech. Letos na podzim loví vodňanští rybáři celkem 10 rybníků, to znamená polovinu ze všech, které obhospodařují. Na dřemlinské hrázi nechybělo ani slavnostní pasování. Nové členy rybářského cechu je potřeba pořádně namočit a pak poplácat při slavnostním ceremoniálu dřevěnou ferulí. Takže historie pasování bezesporu je velice dlouhá a dá se usuzovat, že trvá už někdy od 15. až 16. století, to je z doby, kdy naše rybníkářství zažívalo pravděpodobně největší rozmach. A v té době tady existovaly takzvané rybářské cechy a v té pasovací ceremonii se uvádí, že ti členové jsou právě přijímáni za členy cechu rybářského. A těmi členy cechu rybářského se stávali tehdy hlavně bohatí měšťané. Vodňanští také udržují několik set let starý rituál předávání koláčů. Tento rybník byl, pokud jsem měl možnost pátrat v historii o vodňanských rybnících, tak byl dostaven v roce 1528, čili bez 16 let bude mít půl století své existence. A tam se také praví, že 17. září 1528 byla uzavřena úmluva mezi rybáři a čavínskými a čičenickými sedláky o tom, že když rybáři budou dobře hospodařit s vodou, aby sedláci mohli pěstovat obilí na svých polích, tak že oni jim na oplátku za to vždycky přílovu přinesli koláče jako poděkování. Z původně výměnného obchodu, kdy se koláče měnily za ryby, se tak stala ojedinělá a do dnešní doby živá tradice. Modernizace strakonické teplárny pokračuje podle plánu. Bezmála půlmiliardová investiční akce, která začala na jaře 2011, se po úspěšné tlakové zkoušce jednoho z kotlů přiblížila ke své polovině. Tlaková zkouška se týkala teplárenského kotle K2, který po rekonstrukci přejde na účinnější a ekologičtější technologii tzv. Fluidního spalování. Smyslem zkoušky bylo ověřit pevnost namontovaného zařízení, které bylo napuštěno vodou s tlakem o více než polovinu vyšším oproti běžným provozním podmínkám. Odborníci pak rozsáhlé zařízení prohlédli, aby zjistili, zda nedošlo k deformacím či k tvorbě trhlin. Výsledek zástupce teplárny uspokojil. Tlaková zkouška proběhla bez závad, ani v dokumentaci, ani v průběhu samotné zkoušky nebyly zjištěny žádné závady. Začátkem roku 2013 bude kotel K2 postupně uváděn do provozu. Ukončení této etapy prací je plánováno zhruba do června. Pravděpodobně již v květnu 2013 ale dojde k odstávce kotle K1, který čeká stejná rekonstrukce jako v případě K2. Završení celé modernizace se předpokládá v létě roku 2014. Pro zákazníky strakonické teplárny je nejdůležitější fakt, že jednotlivé etapy na sebe navazují takovým způsobem, aby ani v zimním období nedocházelo k výpadkům dodávek tepla. Ne, nejsou ohroženy tímto dodávky tepla. V hlavním městě Spolkové republiky Durynsko Erfurtu se konal již 21. ročník čtyřdenního veletrhu zaměřeného na cestovní ruch. V letošním roce byla partnerskou zemí Česká republika. Na 15 tisících čtverečních metrech se představilo 265 organizací a firem, které se zabývají cestováním a kempováním. Pro letošní ročník byla partnerskou zemí Česká republika. Oficiální zahájení veletrhu proto proběhlo za účasti velvyslance České republiky Rudolfa Jindráka. Máme zhruba asi už v letošním roce 1,5 milionu německých turistů. Je to nárůst asi o 5,6% oproti stejnému období loňského roku. Samozřejmě není možné spočítat, jako co je to turista, jestli někdo jede přes hranice koupit benzín nebo si nakoupit. To samozřejmě nemůžu započítávat, ale skutečně Německo je z těch dlouhodobých trendů nebo dlouhodobých
dlouhodobých statistik na prvním místě. Pan velvyslanec se na místě zajímal o zkušenosti vystavovatelů. Co nejvíc si firmy trápí samozřejmě je úbytek klientely. Německo také šetří v rámci v důsledku té ekonomické krize, škrtají se ty druhé dovolené, takže i ta klientela německá přece trošku opadá. Posluchačům také ve své řeči připomněl, že v Čechách a na Moravě je 37 lázeňských měst a stovky léčivých pramenů, a to dělá z České republiky světovou velmoc v oblasti lázeňství. A přestože se veletrh v Erfurtu nemůže srovnávat s ITB v Berlíně ani veletrhem v Lipsku, má své místo jako regionální veletrh. Výhodou je jeho poloha v dostupné vzdálenosti od státních hranic. Do České republiky mají hosté z Durynska poměrně blízko. Tím pádem menší veletrh kolem 30 až 35 tisíc návštěvníků během 4 dní konání, ale významem poměrně velký. Proto se mění i složení vystavovatelů. Ta struktura tady našich vystavovatelů skutečně odráží poptávku klientů, potenciálních klientů nebo turistů, kteří pojedou do České republiky. Tím, že jsme v Durynsku nebo v bývalých zemích bývalého východního bloku nebo východního Německa, tak ten zájem tady skutečně stále převládá o české lázeňství. Česká centrála cestovního ruchu se účastnila v letošním roce erfurtského veletrhu již po šesté. Pro návštěvníky byl připraven kromě nabídky jednotlivých vystavovatelů i doprovodný program. Máme pro návštěvníky připravenou ochutnávku českého piva, plzeňského, právě protože tady máme ten plzeňský region. Mohou ochutnat karlovarské oplatky, které zde pro ně ohříváme přímo na místě, no a každou celou hodinu jim hraje také domažlická dodácká muzika na stánku i na hlavním pódiu. Kromě stánku agentury Czech Tourism se veletrhu účastnilo 9 dalších spoluvystavovatelů. 8 lázeňských subjektů z celé České republiky, především západočeské lázně a plzeňský region. Každý stánek nabízel nejrůznější prezentační předměty, ale i tradiční české výrobky. Předností veletrhu je fakt, že zatímco mladší generace často vybírá destinace na internetu, někteří a především nejstarší klienti dávají přednost osobnímu kontaktu. Chystáme se na veletrh Turismo s karavaning v Lipsku, ta je 3. týden v listopadu. V příštím roce bychom měli být partnerskou zemí na veletrhu Free Mese v Mnichově, to je tuším 2. nebo 3. týden v únoru, a potom pochopitelně největší účast na největším veletrhu, kontinentálním veletrhu ITB v Berlíně v březnu. Erfurtský veletrh nabídl návštěvníkům kromě zájezdů a pobytů také kompletní vybavení pro cestování, karavany a kempování. Tomuto segmentu byla zcela věnována jedna ze dvou výstavních hal. Velmi slušně navštívený veletrh byl středem zájmu regionálních německých médií a televize, která připravila i živé vstupy. Z České republiky se veletrhu účastnila prostřednictvím TV Západ exkluzivně pouze satelitní regionální televize. Desítky nejlepších motocyklových jezdců z celé republiky přijeli do Kyjova na bilancování letošní sezony. Historické premiéře tohoto aktu ve městě výrazně napomohl úspěch při pořádání Kyjovského okruhu a organizace závodů v podání Miroslava Frodla. Mezi desítkami oceněných se nestratili ani domácí zástupci. Hned několik z nich se totiž dokázalo dostat mezi trojici nejlepších. Třeba Lukáš Bělič, kyjovský jezdec, který vyhrál přírodní okruhy ve třídě do 350 kubíků. No a můj syn Filip Frodl, který získal druhé místo v poháru Českého svazu motocyklového sportu. Ocenění předávali jak bývalé osobnosti tohoto sportu, tak současní závodníci. Mezi dekoratéry nescházeli ani největší tuzemské hvězdy Lukáš Kornfajl a Karel Abraham. Musím přiznat, že v letošní sezóně jsme měli hodně velké potíže, hlavně teď na konci, takže je to trošičku zklamání, hlavně od týmu, protože jak kdyby mě přestali brát, a prostě toto byl vlastně hlavní klíč k tomu, že prostě jsem neměl výsledky, a takže si myslím, že ta sezóna prostě nebyla podle přestává, tak jak se na začátku zdálo po Cherezu a po Le Mans, že prostě bychom mohli být hodně úspěšní a stoupali jsme na vrch, tak potom se to nějak zastavilo a prostě už jsme na vrch nešli a spíš to šlo tím opačným směrem, takže tato sezóna se prostě nevydařila. Rodák z Rohatce věří, že další sezóna mu vyjde mnohem lépe. Proto podepsal smlouvu s holandskou stájí RV Racing, kde mu týmový manažer slíbil pozici týmové jedničky. Možná se tak stane příkladem pro další mladé jezdce, kteří rozšíří počet úspěšných závodníků v tomto sportu.